dostupný servery, ale potom mi můžou vypnout. A my už tady máme The Game Awards. Jdeme se teda kouknout, co máme nového. Novej Fly Gunovi brečí na streamu. Wait, what? Why? Teď je na Rock for People. Nestreamuje. Please welcome to the stage, the creator of the Game Awards, Jeff Keighley. Ty vole, on to stvořil. Ale děkuju. Děkuju za 40 tisíc. Dej zpět. A kde pak máme toho Hedyho? Hello everybody, welcome to Summer Game Fest. We are in person and today we've got a look at what's next in video games for you. Dobrý, Hedy to taky není. Paráda. Yeah! So good to be in person with a live normálně na čas jako svině, ty vole, na čas. Kamu, ale... teď jsem sem vlezl, ty vole. No, to čumíš, co? To čumíš. Dív čas, víš? Ty jsi tam normálně instantně zjevil. Vydrž ještě, já jenom doříkám něco, vole, jak mám nádor na noze. Hned jsem tu. No, jasně, jo. Už mě vylekal. The landscape of video game events has certainly changed over the past few years, but one thing hasn't. There are a lot of great games in development, and our singular goal today is to get you excited about the future. Gameplay of Mortal Kombat 1. It delivers, don't worry. Okay, then hovno. The reveal of Fortnite's next season. Jo, nová sezóna ve Fortniteu, let's go! That you're not gonna want to miss. That's all I'll say right now. But let's get right to the games and gameplay. The first reveal is something you're not expecting, which makes it that much more exciting. This is gonna be bingo. Fuck. Aha. Remake klasického prince, nekecej. Aha, že si to Ubisoft nenechal na to svoje. A pak, že Ubisoft Forward bude největší akce. A hudba zase, ty vole. They weren't prepared for me. To je Metroidvania. Ty vole, to je dobrý. To je hustý. Zna ukazuju prince. Mám ti to streamnout? No, předtím jsi to streamoval na Discordu, ale já se úplně najdu, mě to nedělá problém. Ne, tak budem si gnutí, já ti to streamu na Discordu. OK. Pak nic nelíknu. Měl by to být za chviličku, by to tady mělo být, viď? Tomu čas. Já, to vypadá hodně epicky. I will fulfill my destiny and save the kingdom. To vypadá hodně dobře, WTF. Až na ten doprovod. Hudební. Tomu traileru, to se mi nelíbí, že dělají. Počkej, jak můj username? No, dej se tam herdin, dělej, dej se tam herdin. Oni jsou unikátní jména už na tom, na Discordu. Bringing a modern take on the legendary franchise. Nebo co myslíš? Myslíš tohle, ne? Jo. Ubisoft Forward streaming on Monday. Já jsem Kid Hedy. All right, let's move along to another iconic video game franchise that just celebrated 30 years. That's right. It's time for Mortal Kombat 1. Mě to vyskočilo prostě do toho, mě to vyskočilo normálně jako na full screen, ty vole, v tom. Ale já jsem byl na mobilu, no. Couldn't keep you waiting on this one.
It has been 4 years since MK11, and ever since, Ed Boon and the team at NetherRealm have been hard at work on the most ambitious MK yet, that reboots the series into a new era timeline. Hovno! It's coming this September. Je taky nesebral hrdina. Everyone has been asking, what does it look like? Who's on dobrý the roster? Jako svědě, piče, to je tak skvělý být irrelevantní. Well, now it is time for combat. No spoilers, irrelevantní. This video no, spíš, is literally no, to je, insane. Here is an extended tak to nemá moc lidí možnost, že jo, před tebou, když máš 2017, ty vole, yes, to máš docela, počkej, to máš docela. Mortal Kombat gameplay. Pojde, pájku, já se to spustím sám už, jo? Ne, dobrý, já ti to teď. Už jsem zapnul. Dobrý, já teď jsme singlutí. Jsme? I have had enough of you. Then go. Before I put you down. Fight. Vypadá to úplně jak jedenáctka. Vy mi řekli, že to je jedenáctka, tak tomu věřím. You have proven worthy of joining us. Come. There are other champions I must gather. What do you want? Sento. Tekena, osmičku myslím. Sento's mine. Kamaráde, já jsem to nemohl hrát, protože pro hráče proti mně, proti hráči, spamovali kulečko, co bylo prostě takový úplně OP kop a stavnou kvůli mně. Klasika, no. A my mě uspamovali. To bylo hrozný. Když o to jsme v něm vařili nervy, neuvěřitelně. Jo, no. Ale pamatuju se, jak jsem na Mortal Kombat vždycky koukal, jakože na YouTube, že all finish moves. Víš? Jo, to každej. Je to unikátní, jo. Ty vole, ale to pozadí pá, hodně dobře. Jo, no, jak z Dead Islandu. Okay, let's go. Ty vole, Dead Island by se měl dohrát, no. Who are you again? Lord Liu Kang, protector of Earthrealm. Nej, to je Johnny Cage? God of Fire. Jo, co to je? Co to je? To je asi novinka, ne? A i ten tech team, že ti tam přiběhne druhej a něco udělá. Ty vole. You have skills, Raiden, but you're inexperienced. Whatever experience I lack, I need. Ty vole, what the fuck, a jo? Aha, čul mu tam naběhla Sonja. Ty to jenom vloží a pak zase odběhnou, to je hustý. Ten Černok se jmenoval Sonja, mě tam naběh Černok předtím jenom. Kdo tě teď bojuje, takový oranžový týpci dva? Ne, důvod, proč to streamuju, Hedy, ty my každý vidíme něco jinýho. O můj bože, tady to vidím už, tady to vidím. Už vidím tvoje, dobrý, už vidím tvoje. Hovno, ten stream je právě, jak dobře ty vole. Halčík. Jo, no, cibický internet. To tam normálně přebíče, vole, tam podle mě mají všichni, vole, 2x2, jsou rádi, vole, a pak tam prostě, vole, antenek na ještě dům, na kysety, vole. Jenom pro Pavla, vole. Máme tak 4 antény na baráku už, ty vole, jak se zkoušeli něco. Bude konečně dobrý. Jo, yeah, ale to už tady bylo. Myslím. Ty vole. Tohle už ale finishing move, ne? Finish him. Jak by tohle rozdejchal? Jo. Ty koko, a už jsou tady fatality. O můj bože. Teď mi ještě řekl, že s každým dílem ty vole vymyslej nový pro každý charakter. Musí být mangelisti zase úplně. Co to vymýšlej. Aha, ok, why not, dobře no, už 19. září, ok. Hezky. I mean that was pretty good, right guys? Jo. Yeah, I'm sure you have many questions about what we just saw, and to tell you more, I am so honored to welcome to Summer Game Fest one of our industry's greatest creators, a man Kojima. Who's been loyal to the same franchise and fan base for more than 3 decades. Kojimbo. Please join me in welcoming to Summer Game Fest the creator of Mortal Kombat, aha, tak Ed Boon! Kojimbo tam bude až pozdějc.
Hej, tenhle to vymýšlí, vole, mesta. Ten to všechno schvaluje, ten to vymyslel. They love you. All right, well, Ed, first of all, thank you for that incredible world premiere. We got to see all the gameplay of MK1, and everyone just wants to know more about this, because first of all, this is in a, it's MK1, right? It went from 11 to 1, so tell us about this. Is it in a new timeline? Yeah, yeah. I don't know how many people have seen the ending of Mortal Kombat 11. Liu Kang basically was kind of graduated into, like, you know, a fire god, right? And he created a brand new universe. And this universe, this is why we're calling it Mortal Kombat 1, is because this is the beginning of a new timeline. A number of these characters you've seen before, but they're told in a completely different story. And so Sub-Zero and Scorpion are brothers now, and there's all these things that were rivalries before are now allies, and so mixing the whole thing up, so we're just kind of rebooting, that's what the one is for. Well, it looks incredible. Everything Sub-Zero, that you saw there was, you know, in-game, the gameplay, the cinematics look incredible. I know the team has been working for 4 years on this, but the thing we got to talk about are these cameos, because we saw some pretty amazing stuff there. Now, so tell us, how does that work? You obviously, you have your sort of your main, you know, character that you'll pick, and then I know you also have a separate kind of cameo menu, so you pick sort of a pair when you start the game? Yeah. Normally in a fighting game, you'll see a roster, basically, you know, where you select your character. After you do that, there's a second roster of characters, which are a whole new, completely different fighters that are the cameo fighters, and these fighters actually, they will join the fight, but they, blank squares there. Yeah, vybíráš charaktery jako runy, aby ti tam občas přibyly pomoc. You can call him out. You can do it multiple times, as you saw in the gameplay. You know, so you can piece, you can basically combine these two characters. All the characters can be combined with all the cameo fighters, and that's where you see, that's where the player's kind of imagination comes in, and they can actually customize it for what they like seeing. Zajímavá animace. The best team ups. Well, so how does that work? So you're in gameplay, you have your main, you have your cameo. How do you summon them? Is it time-based? Like, how often do they come in? It's not a tag team thing, right? Where yeah, exactly. Like, tam exactly. Být začátku každá animace, summoning jako, them. It's just one kombinace charakteru. Basically summoning, but they have a variety, so you can go, you know. To bylo v minulých, ale i ne. Jo. It'll do a, yeah. A já myslím, že v minulých měli jakoby speciální voice line na základě toho. Jo, jo, to je ono. Že tady se prostě jako vyloženě zaklesnou. Which is basic. That'll limited, so you can't. Ty vol, ale jak tam prostě naběhne ten druhý. Jo, jo. But, vytváří úplně nový kombo tohle. Much whenever you want, and they have, you know, like in the middle of a combo, they'll have a lot of, you know, basically a whole arsenal of their moves. So Sonya you saw come out there. Sometimes you'll see them appear twice in there. It's amazing. So time based, they come out, and then obviously as you go through, you revealed some of them there, but is it a different set of characters that'll be in the cameos? Are there some repeats from the main roster? How will that work? Yeah. Some of the characters are going to be available as cameos as well as the main roster fighters. You can play Sub-Zero with Sub-Zero, right? You can play. You can same thing with Scorpion. But a lot of our cameo fighters are kind of like nods back to our first game. So you'll notice Sonya and Kano and Jax are in their kind of older costumes. And so there's a lot of that novelty. We have a lot of like really surprise ones. I think you guys saw Goro. Yes, Goro popped in there. Yes, yeah. Exactly. So there's a lot of like kind of really digging into the old Mortal Kombat games as far as getting. Oh, prostě vymilkují tu nostalgii, klasika dneska. Nemůžeš udělat nic originálního, tak jde milkovat to starý. Well, speaking of nine of the old games, let's talk. You confirmed, I think, or it's at least known that Jean-Claude Van Damme is actually going to be in this game as Cage, right? Is that true? Yes. Jean-Claude Van Damme tam bude. I know the story. I mean, Bloodsport was such an inspiration for Mortal Kombat, so he finally is now part of it. It's a huge first full circle moment. You know, the first Mortal Kombat game, we originally wanted to be Van Damme, the video game, and that never really worked out. So I can't tell you how many times over the last 30 years we've tried to get him. You know, we were this close, like 4 or 5 times. Mortal Kombat původně měl být Van Damme the game. Wow. So you're going to hear Jean-Claude, his voice doing Johnny Cage lines and stuff like that. We're really excited about it. Wow. Well, I know the team has been working so hard in Chicago to build this through COVID, and it's coming out in September, so we don't have to wait long, right? That's right. This has been a very difficult secret to keep over the last 4 years. And so, we could not be more excited in terms of getting players' hands on it. And, you know, throughout the summer, we're going to be showing a lot more content, a lot more characters, a lot more cameo characters, you know, so there's a lot of reveals that are coming up.
Amazing. Well, Ed, thank you so much for giving us the first look at MK1. As you said, this weekend people will be playing it, press and media, so we'll be seeing lots more coverage, lots more characters to reveal on the main roster and cameos. Jedna postava je podle něj, jo. Thank you so much. A teďka jedna postava je on, vyloženě. Jo, konečně nějaký trailer, ty vole, už jsem myslel, že ty držky nezavřou. Next up, it's been a fun couple weeks for action RPG fans with the release of Diablo 4, which is truly fantastic. Action RPGčko, poslouchám. Another big and anticipated ARPG Path of Exile 2 from Grinding Gear Games, who have faithfully been updating the original POE since its release in 2013. We haven't seen anything on the sequel in over 2 years. Path of Exile 2. That changes right now. Here is your first look at a raw gameplay capture from raw Path of gameplay. Exile 2, a sequel that pushes the engine and gameplay to a new level. Tak schválně, ty vole. Schválně, odkojenej teďka Diablem, jestli to je lepší. Where are the guards? Hey you, what's going on? To pak jste nějak jednička, vole, ne? Já jsem hrál jedničko, mi to přišlo podobný tady to ty vole. Jako taky když ukazovali gameplay trailer, tak jsem hodněkrát netušil, kde je jednička, kde je dvojka. Ale tohle vypadá víc clean. Prostě mage. Kámo. Jestli to byl raw gameplay, tak kde byl interface, ty vole, to působilo na mě scripted as fuck. července 28. Find out more. Looks amazing and there's more coming in July. Last week marked the release of Street Fighter 6, a game that featured last year jako vypadalo to hůř jak Diablo, well, ale... Well, the team at Capcom has an important update graficky, to share with you. Ale na tom right nezáleží tolik. To je. To je... Street Fighter, ne? A ten vyšel nějaký teď novej, ne? Jo, jo, ty vole. On to je hype jak svině. Tam můžeš normálně vyvolat kohokoliv na ulici, ty vole, na fight, je zajímavý jak svině. Na tom zmátě bábu, vole, si koupa jabka. Fakt, jo? Jo, jsem viděl, vole, jaký klepen. To, to kurva je. To se, na co to koukám, ty vole? To nějakej kolap. Počkej, to je šestka? Exo Prime. To je kolap se Street Fighterem. Já se vůbec neorientuju teďka. What the fuck? I'm guessing Ryu from Street Fighter facing off against a dinosaur probably wasn't on your bingo card for today's show. That Street Fighter cross Exo Prime will come out in the fall with the game on July 14th. But guess what, guys? That may actually not be the craziest collaboration on the show today. Aha. Check this out. Ještě lepší kolap, jo. There's nothing more powerful than imagination. It can shape the fabric of reality, transforming everything you may think you know. Jo, Dead by Daylight. Dead by Daylight, Skate Jam, jo, jo. Jak se smějou, ne? Ale už víme dávno. That's right. Nicolas Cage is coming to Dead by Daylight in July. I mean, I don't know how these things happen, but I figured the easiest way to find out is probably to go right to the source. Aha. This man's bold creative choices have earned him an Academy Počkej, Award. Tam je Nicolas Cage. On the internet across more than 4 decades of incredible films. Hovno. Please join me in welcoming to Summer Game Fest Nicolas Cage. Ne, ne. What the fuck, man? Hovno. The man. Not the bees. Thank you, everybody. Thank you. Happy to meet you.
Nick, I gotta say, welcome to the video game world. Oh, wow, yeah, thank you. I'm so happy to be invited to your very, very cool club, everybody. Finally, I mean, I gotta say, this is such a crazy, unexpected collaboration. I gotta understand, how did this come about? I mean, some people be like, oh, maybe he'll show up in Fortnite, maybe he'll be in a Hideo Kojima game, but Dead by Daylight, I mean, how does this happen? Well, it's a museum of horror, right? Yes. And when I make movies, one of my favorite genres is horror. And in this, and in that genre, there's a character, a murderous ghost named Sadako, who I think is amazing. And she made an appearance in this game, so that was good enough for me. Okay. That's what's fun is you're playing one of the survivors in this game, and it's cool that, you know, it really is this museum of horror. Michael Myers, you said all these different characters all coming together. And you, do you play yourself, or who do you play? So I play this heightened, exaggerated version of a film actor named Nick Cage. he's going to a location thinking he's making a movie, and instead he wakes up in the fog. And in the fog, he's surrounded by crows and serial killers, and it's rather amusing. And there's something about it that I think, as a survivor, is like a bonding experience. It's a bit like hide-and-go-seek. You have your three other teammates who are survivors with you, and it's teamwork. You're working together to pull through, and I like that. Jako dva spoluhráče. That was a reason for wanting to do it as well, that feeling of bonding with your friends. And you're fully in for this? I know we heard your voice in there, so you recorded lines for it and everything? See, okay. I want you to know when you're playing the Nick Cage survivor, I even have, when you're choosing your skins, I even say, always remember to dress to match your talent. I want you to know that you're with me, that we're one, that we're fused. And so it was important to me that everything I do, everything I say, from the scream to the grunt, down to the most minimal expression of sigh, whatever it is, it's my voice, so that we are fused. All right. I mean, this is so fun. This game, as you said, is such an awesome kind of, you know, collaboration with so many different characters. For you, I mean, how did you find out about Dead by Daylight? Do you know much about the video game? Somebody world? Very important in my family is a Dead by Daylight enthusiast. Okay. And, uh-huh. And that really put the hook in. Ha, pun intended. Dead by Daylight to me was an opportunity to branch out. I've never been invited into this space before. Yeah. I'm always looking for new adventures. So this to me was like, wow, I can make a whole new audience, meet a whole new audience, and branch out and go on this Dead by Daylight adventure. I didn't say, it took me nothing but a split second to say yes. And what I noticed was that every move you make when you're doing this, when you're in the gaming space, it's timed down to the split second. It's a very immersive experience when you're acting out in this space, because every move, every grunt, every sigh you make has to be timed perfectly with the gamer's move. So that was something that I learned from this, and I'm always looking to learn something. Čau, prosral jsi to, zrovna tam ukázali Nicolase Cage. Já jsem ho viděl, ale už jsem to viděl dávno, že tam bude, takže já to měl všechno už jako insight, ten fakt, že půjdu. To víš, no. Musím něco říct, kluci. To bude další trailer. Co? To bude další trailer. But PC players can try it earlier by downloading ne, the player hry. On July 5th. And here's an exclusive first look at Nicolas Cage in Dead by Daylight. Je tady. A gameplay footage. Já chci slyšet, jak řve, ty vole. Ty baterkář posranej. Damn right I made it. Já ho chtěl slyšet na háku. Jo no. To bylo docela na hovno. Na háku. Anything goes here at Summer Game Fest. All right, thank you very much, Nick. Now, lately we've been seeing an incredible number of video game adaptations, but back in 2019, The Witcher on Netflix, inspired by the Witcher book series, showed the potential of well-done adaptations, and later this month, Season 3, Volume 1 arrives, and now it's time for the world premiere of the trailer, introduced by Henry Cavill and the cast. Hello, Witcher fans. We are all gathered here today. Trailer.
be sure to tune into The Witcher. Jak myslel, že ukázal čtvrtou. Volume 1 debuts on June 29th, only on Netflix. Get ready to watch the world premiere of our brand new trailer for season 3 of The Witcher. Thanks for tuning in to the Summer Games Fest and enjoy the trailer. 21. června, nová sezóna. Poslední sezóna, kde bude zaklínač Henry Cavill. Neutrality. It won't get you a statue. Počkej, já se na to nechci koukat, ale... Já chci spoileru, ty si pro nějakou toho šmakuládu čus. Ne. I won't abandon Siri. Já třeba zjistil, že se nasadí, ale musím koukat s někým, protože jinak ztratím pozornost a přestane mě bolet. Jo. You're right. Nevím proč, ty vole. No, no, nevím. Já bych tam potřeboval normálně, když je nějaký rozhovor nebo něco, tak do pravýho horního rohu, třeba vole Minecraft Parkour, kámo, nebo Subway Surfers. A beš? Aha. Nevím, Bendrův zaklínač byl lepší. I'll never get over how cute they look for monsters. And they're like, no, please don't hurt me. And then wow. Fangs. Just like a boatload of fangs. All up in your business. Yeah. Počkej. Kde je ten Buffel? Aha, tady. Čau. Počkej, co to je? Nebylo řešený nic zatím. Ale vypadá, to nepoznám, na tohle tomu. Vypadá dobře. Počkej, není to ten vymítač? Ty kokos. Aha. Co to je, ty vole? Sea of Thieves, ty vole, nějaký. Hovno, to vypadá... Jo, to je tohleto, už to poznávám. To poznávám, to se mi hodně líbilo. Jenom Han Showdown s Doomem. Jo. Co to chtěl říct tedy, úplně to samý. Showdown a k tomu... Sea of Thieves. Aha. Okay. Už taky ohlásil, už taky není novinka. Nová hra pro VR 2, producent Lost Arku. Jo, to je tohleto vlastně. Hovno. To vypadá dost nice. Ta prezentace je nice, ale realita vypadá potom trochu jinak, no. Chce ti bouklet ty zbraně zase v ruce, klasicky. Když ti bude blbě, lepl ty vole. Let's go. Koop, aha. Hovno, v koopu. Jo no, už vidím ty lidi, jak mají dvě PS VRka. OK, Crossfire. Dobrý, já už jsem si uvařil. Co máš dobrýho? Kebab.
To jsi neuvažil, to jsi skoupil. To jsi zrovna ne? No, ohřívá se v troubě 30 minut, než se ohřeje. Co? No. Že, pičo, počkej, vidíš ten monitor, jak je to široký? What the fuck? We have no choice. To je... Lost New World teda. Ne? Ne, to je New World. Ha? Ne, to je jak ten Remnant, nebo jak se jmenoval. Jo, jo, jo. Tohle? Ne. No. Ne, ale to asi nebylo ono. Ale vypadá to dost podobně, ty vole. Že Revenant dvojku ukazovali, ne? Nebo... Jo, Remnant, je to ono, ale tam se taky dotýkali ty černý sračky. Ohlašovali. No, tak to bude ono tohle. Co myslím? Okej, okej. Zajímavý. Jinak v hrách sere, že buď to jsou strašně jednoduchý, anebo nebo strašně těžký. Tam není ta výzva mezi, je strašně těžký to vybalancovat. Nějaká zajímavá hra, jo no. Baldur's Gate 3 mají ukázat něco. Já chci GTA 6. A hlavně ukážou krále Artuše legendy vstávat, a to čekám já. Hovno! Já jsem dostal drops. Ten drops je náhodnej, nebo dostaneš, to? Každý ho dostane. A co se dostává teď? Minule se dostával Stream Deck, ne? Jsi nějakou ikonku? Call of Duty Season 4 and maybe a few more surprises. Počkej ikonku, tak to jdu taky na Twitch, kámo, snipit. Use the hashtag gamingonthetalk každej, no. To react to the news. Co děláš, cecky? Počkat, Stianax do Warframeu. Dostaneš, aha, tak žádnou ikonku. Cože dostaneš teda? Nějaký oblek do Warframeu. Warframe. Another legendary game set to return later this year in a brand new game built from the ground up. Brand new game. I think is going to get this fan base and longtime fans of video games very excited. Here's another summer game fest global game announcement. Global game announcement. Gothic. Gothic 1. To nebude Gothic. Přesně to jsem chtěl, tohle. Jo, wow. já taky. Ty kdy autem budu pát, jebeti? Ty... Děkuji za Lisa v razíku. Posady vygenerovaná. Pájo, to je fan Engine 500. Če? Ty kdo, kdo bude ty víš dalce? Jo, vypadá to dobře, no. Do dobu stačí udělat prostě klasickýho Sonika v moderním kabátku. No. Právě ty postavičky připomínají krtečka, nevím proč. What the fuck? Krtečka, jo. Jo. No. Aha. Teď mi. Vole, way to dank. Jo no, vůbec, už jsem mimo z toho. To ne, to není pro mě takovýhle hry. Okay. Ale tak najde si to svůj jako tu, že jo? Svoje publikum. Tak jasně, že jo. Lidi, co na tom vyrůstali na těchto hrách, tak potom jdou jako uzený po těch Nintendo hrách, že jo? Jo no. How about that? A new standard for 2D classic Sonic that's bound to appeal to new and legacy fans. Ale chtěl bych něco pěkného vidět, něco zajímavého. This past April, Honkai Star Rail launched, and as you're about to see, the game is bringing an exciting new character. Oh, to už jsem viděl určitě. RPGs. However, to už jsem viděl. You'll just have a new peak for current players, but also for those awaiting the game's release on PlayStation. Take a look. Wow! Počkej, on to není na PlayStationu ještě. I wish this universe had more things to do. To je ta mobilní hra, co jsem ti ukazoval.
Ježiši, na, tohle na. Kámo. Tohle jde úplně mimo mě, Pájo, tohle úplně v tom se jako ztrácím. Výsěch Andrejč karakterů tam ukažte, vole. Jako snažil jsem se tě bránit, Chiro tady napsal, Pavlo zajímá jenom trež, začal mobilní cecky. Hry. Tahle má dobrý cecky, čum na to, vole, jaký má vejklad. Pavle, doslova si teď řek. Na ty kozy, vole! Chápeš to? Ty to není dítě, ty vole, to je mamina! Ty sexualizuješ, jak se z tebe fakt poseru. To je taky líbí, teda ty zase je čtyři jezdíčkovej. Je Vice Penisem. Kdo? Vice Penisem. Never mind, I miscalculated. Ježiš, to nevím, to je. Vydali teď, no. Já to psa rozstříknu normálně. Co ti jebe? Počkej, až víš, až na konci roku to bude na PlayStationu. Dobrý jsem to, pardon. Lies of P is a Neowiz, which is coming to Game Pass, PlayStation and PC this year. Well, if you're wondering exactly when, we have news to share with you on its release. Kolo smrti hra. Kaž. No, líbí se mi, že začínáš jako úplný hovno. To vypadá dobře jako kreta. Vypadá to hodně dobře. Jo. Jo. Děkuji za resát. Nejlepší postava z HSR. Jo, Klara je super, no. Ty krávo. Klara je jediná holčička z Honkai Star Rail, kterou bych chtěl, no. Myslím, holčička? Jo, holčička. Ok, Paula, sarfu. Tyka. To je prostě malá holčička, která bojuje stylem. Paula, přestaň, ty vole! Že uchrání velký robot, ty vole, najetej, chápeš to? Ona vůbec nebojí, ona je prostě taková malá zranitelná prostě a její ultimátka, že se rozbrečí a ten robot bude prostě tam rozmrdá, kapeš? To já prostě jedu. Jak samozřejmě Pinocchio je dobrý, no. Kolikátýho to bude? On furt neukážou release date. Jo, 19. září. Září. Okay. Pojdemo now! That's right, a demo for Lies of P is now available across PlayStation, aha, Xbox, and PC. Check it out and prepare for the release on September 19th. Now it's time to reveal of a visually stunning new game based on a classic manga with a story and world created by one of the most celebrated anime artists of all time. This is one of those games that I feel lucky we get to reveal for the first time here at Summer Game Fest. Reveal? I think you'll be pretty hyped once you see the gameplay all built in Unreal Engine 5. Ano. Here we go. Okay, co to je? Gothic, For Honor 2. Ježiš, to je tohle. To je takový to surfování, ne? Po těch dunách. Ne, to je... Aha. Jo, to není to, co jsem zkoušel. To se jaká Psycho, děkuju. A? To kurva. A jinakej Telltale. Od tvůrce Dragon Ball. Okej. Okay. Si říká, ta animace vypadá...
trailery od japonských her, ty vole, ty mají... Jsou vždycky tak 10 let pořadu, pozadu. Dollar Store Borderlands. Sandland. Jak trefný název. Tak kluci, kdyby mi nějak spínal mikrofon, nebo co, jak mi řekněte, jo? Hned se nějak, to nějak rozladilo jsem. Borderlands pro děti, ty vole. Řední před nějakým anime lavrem, ty jo, a rozbrečí se. Sandland, get ready to become an unlikely hero in an adventure where you don't need to be human to save humanity. That's coming from Bandai Namco. Lidstvo, jaký lidstvo? Tam se nejde žádný lidstvo. Independent games are such an important part of the industry. And one thing indie that's hry. Very important to us at Summer Game Fest is supporting those creators as well. After the live show, stay tuned for Day of the Devs from I'm 8-Bit and Double Fine with some incredible indie game reveals. Now, one of the biggest independent publishers is Annapurna Interactive. And later this month, as part of Summer Game Fest, they'll be revealing a number of ambitious new projects. Let's see how many you can figure out in this little tease. Nah. Nah. Nah, you're not gonna. Dobrý, to je... Konečně pokračování! Ne! Ne, to je dobrý, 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 dobrý. To bylo jenom uf. To je jenom nějaký to... To by mohlo být hru roku. To je trailer na trailery. Fuj. Hedy vůbec, to nepřivolaví takový nemeci. Ne, pryč. Star Citizen bych si zahrál. Já taky, no. Taky vyjde, vole, až v dalším století. Jo, no, tak to vyvíjej furt, ale to už takhle vypadá dobře ta hra, ale nevím, no. Co to očekávat. We'll find out later this month. All right. Next, we're stepping into the world of Throne and Liberty, a free-to-play PC and console MMORPG from NCSoft and Amazon Games with an always changing environment, massive scale, PvP, and the ability to transform into creatures to battle across lands, and lineage. Here's a look at Throne and Liberty. No, to by mohlo být dobrý, ale. Jo, jo, mohlo, no. Amazon Games je publisher pro západ. Ten s tou hrou nemá nic společného s jejím vývojem. Grafika nevypadá špatně zatím, jestli to teda je... Amazon Games je dobrý publisher pro východní MMOčka. Myslím si, že s Starkem udělali dobrou práci. Oni prý pracují zase na Pánu prstenovi, který odložili, který zrušili. Tak ho znovu jo, úplně novej, no. Vyvíjet. Hm. Mě docela láká, jako. Hmm. Oni dělají, oni to je trailer od Amazonu, to nepozná, to dělají strašně dobře. To New World? Jo. To je Assassin. Tyhle doslova, no. Akorát neskočil do toho Sena. Skok důvěry. Dobrý FPS. A ty zvuky taky, to bylo úplně, úplně stejné jako v tom New Worldu. No jasně, to, to dělají ti samý, no. My ty trailery umí, ty vole, umí strašně dobře. Jo, jo. Ale nevím, co od toho čekat teda tady od toho, no. No, tak to je jasný, to bude pay to win, nekráva. Je to od NCSoft, no. Je to jako... Jako dost pravděpodobně to bude, no. Že prostě dá si prachy a bojuj, vole. A vyhrávej. Mhm. Je. Yep. Zas hra, v který nevím, který je můj pajiduláček, ty vole, tady prdeli. Dva hedy, ale tohle doslova ani není z vrchu. Není? Ne. To je Uward. Jo. Ta hedy proto je přesně dělaný takováhle hra. Když se na video, tak jsme na kontentíček a tu hru. Aha. Is the free-to-play medieval fantasy sword-fighting game Warhaven from Nexon, which lets Warhaven. You transform into supernatural immortal. Warhaven! Počkej, počkej. To se mi líbil docela.
Když jsem ní dostával, jsem to dostával tak na prdel. Warlander je taková levná náhražka tohodle, tohle jsem actually padá vodoslý. Počkej, jako tohle spíš bude jako For Honor, ne? Něco takovýho, něco mezi For Honor a Warlanderem. Jo, když to jsem hrál, tam byl úplně napustěný týpek, který mě furt kosil, to nešlo. A když umřeš, tak se proměníš na kámen. Jo. V začátku jsem nebyl fanda, ty vole, ale je to hustý, jak se ji rozletěj na ten shooter takhle, jo no. Jo, tady ty bossové, to mi tam úplně vadí nejvíc, Pavel. Takže to mi tam docela vadí, že tam je. To jsou ultimátky, no. To mi docela vadí, že tam je. Já bych tam jako chtěl nějaký prostě čistě skill postavený na tom, jak jsi dobrý, víš co, že žádný jako prostě tak ultimátky. Tak každý prostě dostane svoji ultimátku, no, je to prostě moment pro to, ty tam... Takže Boris to tam, když nějaký, tak to má furt, jo, pak jsi prdeli. No. Musíš hrát dobře jak on. Tyvál, dobrý trailer. No, tak to jsem úplně nesnášel. Dobrý prosím, trailer. Prosím, tady tuhletu cuchtu. A jo, jako je to dobrá hra, ale asi k tomu si člověk musí najít tu cestu, no. Jo, já tomu fandím. Já mám rád tady tenhle ten žánr, jenom je to prostě níž. Tahle hra, ty vole! Oh můj bože, že by končí release, ty pičo! Jak se to jmenuje Party Animals? Něco takového toho tvůrců Kamo, na to čekám, něčo, na to čekám už tak dva roky, vole. To zahráme, ne? To je Gang Beasts, akorát mnohem lepší. Tak to dáme, máte už release date? Jo, nekecej. Hovno, no to fakt jde. Dobrý no. Ten po Lies of P, výborně. Summer is coming and with it a lot of Dying cool light. Stuff will make Dying Light, Magore. Konečně se orientu. Get ready for darker, more dangerous nights and roaming volatiles complete with improved parkour rolling out with the next update in June. Then, jo, right GTA 6 už by revealnuli, spíš na Xboxu. To spíš na neděli bude. Ne, na Xboxu to nemůžou releasenout. Ono to je... Ona to neplayla PlayStation exkluzivka nikdy ne, nebo jo? No ne, ale to já si myslím, že by to... Jo, prostě seklo? Podle mě... To je blbost, aby to nejde na Xboxu. O bože! To kurva. Získal si drop normálně, ty vole, do Warframe. Nice, to si get to the W! Ne mainstreamuj tady Zoomer language, ty vole. Jesus fuck. Ta pětka byla jenom na PS4 začátku, ne? Ty vole, je to možný, no? Jo, oni prvně dávají na PlayStation, no, vždycky. Aha, tak to bude spíš na PlayStation konferenci. Teda pokud se něco nezměnilo, no, on Microsoft teďka docela cinká penízkama. Welcome back to Summer Game Fest. Isn't that great, by the way? Crash Team Rumble is going to feature playable Ripper Roo and Engine. Neocortex's right to na PS a Xboxu stejně, aha. Now, it's time to change the topic and descend into madness. Joining me is a guy who was last on stage at the Game Awards 2021 to announce Alan Wake 2. Alan Wake. He's come all the way from Finland. Please welcome from Remedy, Sam Lake. Hovno. To dobrý. To je von, to je ksicht Maxe Payna. Looking dapper as always. Thank you. Well, we are so excited because when you announced Alan Wake at the Game Awards, Alan Wake 2 at the Game Awards, you said 2023. We are in 2023. It's coming this October, and we are so excited about this, Sam. I know it's been a long time coming for fans and for you, 13 years since the first Alan Wake. So tell us a bit about what can we expect in the sequel. It's been quite a journey, yes. Yeah. Alan Wake 2 is Remedy's first survival horror game. We have two playable characters. It's a 50-50 split between them. Uh-huh. They are on their own
separate terrifying journeys through two different worlds, and yet it's all connected. The player gets to switch between them at given points in the story as they choose. Yeah, we saw, obviously, at the PlayStation event, you revealed Saga, the second character. Tell us a bit about her. She's in Bright Falls, and she's sort of living a narrative that Alan has written. Is that right? Well, that's a good question to ask into this. So, yes, we have Alan Wake, our title character, of course, trying to escape from the nightmare dimension of the dark place. Yeah. And then we have Saga, our new hero, FBI agent, coming to the Pacific Northwest small town of Bright Falls together with her partner. Všichni ti stárnoucí muži mají víc barvy ve vlasech, než já tomu nerozumím. V Americe našli like na šediny, nebo co? Ale to je v pohodě šediny. Není. Dobrý, tak jsme urazil teďka. Máš taky šediny? Mám na boku úplně totál, ale. Jsem šedej vlk, ty vole. Našli barvu na vlasy, ty vole, to mi... A nebo no. Musí barvit furt, ne? Když máš krátký vlasy, tak to ti musí odrůst za chvilu. Interesting. So obviously it's, you know, Alan is still going to be playable in the game. You're going to experience his journey, but Saga, this is sort of new character, and there is that sort of link. Tell us a bit about, you said split 50-50. Do they have separate missions? How, because I think you can play them in sort of different sequences or orders if you want, right? Yeah, we go into the experience as Saga. But it's also a standalone experience. We are not expecting. Tak už jsme nad 30, že jo, to už je prostě taková ta hranice, kdy to začíná jako být zajímavý, no. Jasně, no. Enjoyed, as Saga doesn't know anything about the lore, about the supernatural in this world. She will be going in very quickly. She has to learn to survive. Jako, že stanu, jak mu to sekne. All the players will be on that journey with her. And then we open up the experience so that you can hope to play Alan Wake in the dark place. Okay. Krásný, krasavec. Find his way out. Výborně. And you ten, can keep on ten to barví, playing jo? Saga in the Pacific Northwest as the investigation goes on. And you are free to switch between them. There are a lot of connection points. Yes. In many surprising ways. A má to vypadá tak divně. Totálně bílý vouzy a na hlavě hnízdo hnědý. You can go on as Alan all the way close to the end, or a Saga, or you can keep hopping between these two sides of it. Well, you're always so good at kind of telling challenging, interesting narratives in unique ways. I mean, Remedy's always been known for that, and you especially, so we can't wait to see how these stories intertwine throughout the experience. Today, though, já jsem nikdy nehrál jedničku, tak bych to mohl spláchnout dvoboj. We're just going to see a raw segment of the game, right? Yeah, a vyšel náhodou remake teďka někdy. This is early on from the experience. They're hyped, Sam. They're ready for it. So tell us, what are we going to see? Supernatural forces of darkness have na to nemáš, brought the murder victim, in this case, back to life as a monster. And Saga is outside Bright Falls at Cauldron Lake trying to find him and stop him. Okay, with that, let's take a look at raw, unedited horror, gameplay, jako... Alan Wake 2. Thanks, raw, unedited. Ty krávo. Control si hrál, jo, Control je boží. To je jedna z nejlepších her za mě. A ty si po... Já, že jsem posera, WTF? V tom Alan Wakeovi vlastně šlo o to, jestli svítíš na ty monstra, viď? Jakože... Když se na ně nesvítil, tak se v píči. Kámo, teď doslova v týhle hře máš bouchačku, to není ani scary. Sounds like somebody's home. Proč mám taková ozvěna, když je v lese? Jakýkoliv člověk, co nedal to ve fazmofobii na profesionála v solu aspoň jednu mapu, mi nemůže říkat, že jsem posera. A to nemáte právo. Však mám nezi vůbec na ní skery. Kdo? Teda ta, vole, fazmofobie. Fazma?
Ne, Fazma už není scary pal, jo, to nemůžeš brát jako výzvu. Jo, jasně. Outlast, to je výzva teprve. Ve VR-ku. Ne. Outlast ve VR-ku bych dal, ty vole. O nebože, já jsem se tak lekl. Jo, oni jsou vlastně jenom zranitelní, když na ně svítíš, co? Jo, jinak když na ní střílí, tak jim to nic neděláme. Resident Evil to vypadá. To je super. To je takovýhle žánr her mám rád. Jo. A vystřílí. Zásobník do hrudníku a pak... Aha, on má vlastně hlavu. A musíš to udělat ne cinematicky. Na jedničku přece. Padne, vole. Cinematic pie, jo, tak to je daný. Dá nějakýmu novinářovi, ať natočí gameplay. Klasický policista, jako jo, no, jako neutralizuje cíl, nestřílí do hlavy. Pravý klopí do těla zásobník. To je brokovnice, tu si vem. To je hodně toho, co si může vzít. A vezme chlaďák. What the fuck? The text on the heart is clearer now. Legible. I knew it would be less available. Like I saw it in a dream. Jo, to se mi líbí. Jednička se hraje podobně. I'm glad you're on this case with me, Anderson. Mm. Taky tam byly ty světla, ne? Ty když řekli, že to nebudou, že to je neseditovaný, vole, we proto tady střílí teď. Teď už je trailer, no. John Wick? Počkej, tam je daber Maxe Payna a Xicht Maxe Payna, to je hustý. To není ten samý člověk? Ne. Co? Není, no. A long time coming, but Alan Wake 2 looks incredible. Thank you to Sam and Remedy for that first look at gameplay. Now let's get a first look at the co-op campaign of Warhammer Space Marine 2 from Saber and Focus. Okay. Počkej, ten se pro tebe, Pájo. Počkej, Warhammer 40k? Oh! Avarax. Space Marine? Space Marine. Jo? Jo. Nekecej. To bys si chtěl zahrát. To si chci zahrát. To je mega rubačka, hlavně multiplayer to mělo dobrý. Jo? Jo, jo. Jo. Tak to je klasický Warhammer, to je klasický Warhammer. Darktide prostě, víš co. A tohle už ukazovali, myslím, ne? Na tý... Give me. Tyve, kudy, jich tam nabíhá. Ty bomba. Jo, kladivo. To je pro tebe úplně jak dělaný to kladivo. Jo. To máš rád ty kladivo. Co-op kampaň se třema hráčama. To je pro nás. Ty vole. Poští to, tohle chci. Bude my, tohle chci. Bude my. Chci, hned teď, give me, teď. Winter v zimě, let's go. Hovno, já chci tu kolektorku, píšu Metlovi. Tak vem tři rovnou, jo? Aha. Tohle je co? Ježiši Maria. Ty vado, ale to vypadá dobře. Počkej, není to ta hra, jak rozhoduješ? Počkej. To je pále moc hezky tohle. Jo, se mi strašně líbí, když takhle kombinou pixel art s moderní grafikou. A jo, no, to tak nakonec, aha. Jo, to je, počkej, to je ta... Dungeon, ty vole. Já už vím, to je ta hra, jak rozhoduješ jako král, akorát dvojka. Myslíš, že je to od tvůrců... Počkej, ale ta jednička byla jenom kartičková, ne? To myslíš tu hru? Ne, to bylo jiný. Aha. To bylo jiný.
Myslím, že je to od tvůrců té hry, jak tam děláš vyhazovače v Británii po tom, co udělá Yes Your Grace Snowfall. Aha, takže to je datáč. Nevím. Okej. Okay. To vypadá to jak samostatný datáč. Yes Your Grace Snowfall. Now it is time for another global game announcement, and this one comes from the minds of Saber Interactive, Focus Entertainment, and yes, horror master John Carpenter. It's a brand new world, a brand new story, and looks like a heck of a lot of fun. Check this out. John Carpenter, cože? Moje postava z RPčka dělá videohry? Ne. Jo, bratře. On my mark. Jaká zombička. Jo. Co je? Aha. Ježi, to se řežba. Left 4 Dead akorát s autem, okej. Okay. Dobrý FPSka. Console experience. Aha. Že RTX nějakou 60 000. Ej, ale to není špatný. To není špatný, ty vole. Jako jestli bude spoustu věcí kolem toho auta, co budeš muset řešit, ty vole. Vždycky budu se zastavit, ty vole, a hledat palivo, prostě upgradey, zásoby. Ty pičal, těch zombíků je hodně. A mě to není repetitivní, že jo? No, to je většinou problém. To je většinou problém u těchto her, no. Tak, uvidíme. Třeba to překvapí, že jo? More unexpected collaboration, John Carpenter and Saber with Toxic Commando. That looks tons of fun. You guys think any of those zombies made it? I don't know. All right. Well, this song, I guess, brings the long-awaited full 1.0 release of Baldur's Gate 3. Nice. And today, a new member is joining the cast. We're about to see the reveal of Enver Gortash, the commander of a mechanical army of Steel Watchers. He's a second antagonist and is voiced by a familiar name. Aha. Známý daber, jo? To je tak ten, co dabuje úplně každou hru, jak se jmenuje. Enver Gortash, swearest thou by Baldurin's blade to defend the citizens of Baldur's Gate from enemies within and without? You are soon to witness the people of Baldur's Gate granting me complete power. Ten robot, ne? Jo, já je, no. A new age is upon us. Gods have mercy on those Jason Isaacs. A mad dog understands the yank of the leash and the hand of its master, but it cannot be an equal. You Britský herec. Lucius Malfoy v sérii. Can never be mended. They can only break. Malfoy. I want to lead this city to glory, not scorch its earth. Friends, allies. Počkejte. Let us ascend a new dawn. This city is mine. I'm not ready to call you enemy. What do you say? Lucius, Malfoy fotre. Aha. You said it was under control. It isn't you I answer to, Gortash. Baldur's Gate 3 is on track, Sven tells me still, for the end of August, and we can't wait to check that out. All right, this fall, Marvel Games and Insomniac are set to bring Spider-Man 2 exclusively to PlayStation 5. Sounds yo, like na PlayStation conference. Brian Itzahara, game director at Insomniac. Brian, thanks for coming by. Thanks for stopping by. I know you got a lot of work to do. Wrapping up the game, but we'll check it out in October. Thanks, Brian. We got our date. All right.
Now let's take a look at Pal World, a multiplayer open world survival crafting game where you can befriend and collect mysterious creatures called Pal who can also fight. In other words, it's kind of like Pokemon with guns. And then we're going to look at the Land of the Morning Light, a new expansion to Black Desert Online, which recreates the mythical folktales from Korea's Joseon Dynasty, and some huge bosses too. No, tak to vůbec. Ta hudbička. Je to tohleto. Oni to fakt ukazují na Summer Game Festu. To je Pokémon, akorát ty můžeš nutit pracovat v továrnách, ty vole. Dobrý, no. Já koukám, že tenhle trailer už je víc korektní. No tak to by si, jestli chci něco pracovat v továrnách, tak tam byste měl chytat něco jiného, viď? Ale... Wow. Jako myslím, že to je ideální hra pro tebe, viděl jsem tam Andrej holku, no, takže... Sráč, ty vole. Počká, Black Desert Online? Black Desert Online 2? To nebude, proč mi dělají dvojku? Na start jedničky mám strašně dobrý zkus toho, vzpomínky. Si pamatuju, to vyšlo, ty vole, já jsem jel zrovna do Katovic. To byla moje první interakce s Kanem a on prostě... Můj první dojem na něj bylo to, že jsem autobusem jířícího do Katovic přes notebook, přes TeamViewer pařil doma Black Desert Online a vybařil jsem. Ty blázen. Protože jsem na žebříčku phishingu byl v první pětce, tak jsem to nechtěl to ztratit. Tak o tohle ti šlo, jo? Jo, jo. Já jsem kompetitivní jedinec. No to já to víme, Pajo, to my víme, nebo jo. Každopádně z tohohle nemůžu víc spát. Hele, z tohohle nemůžu víc spát. Prostě nějaký DLCčko. Tohle mě zajímá. Tohle je Pán prstenů, akorát seš trpaslík a je to survival hra. Okej. Tak jde hmory, ne? Mi, jo, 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 přesně. To se mi strašně líbí. Tak to chci. To chci. Já taky. Yet the greatest treasure remains out of our reach. Moria. Tak to mi něco říká. Aha. Takže mi řekni, že se budeš bránit před orkama. To budou tam skřeti, ne? Jo, tak to je koncept jak svině, ty vole. Tam bude Balrog určitě, i Balrog to bude podle mě. Takže tam byla kráva sound effect. No. Zlobra. Rally together. It's time we took back our home. Tam bude ten Balrog, 100%. Ne? Ty pičo, co já budu hrát tenhle rok? Je takovej her zase. Mafia 2, výborně, dneska. No, no. Ježiši, ne. Dobrý. Samsung Gaming Hub. To je ono. Oh, console required, jo, potřebuješ jenom rychlý připojení, aby ti to nelagovalo. Tak 400 giga za sekundu. Jo, jo. Alright, now we're gonna look at an exciting new mobile game from a legendary franchise. Yes! Král Artuš legendy vstávat, je to tady! Ne, počkat, co? To není ono. Co jsi to řekl? To je mobilní hra další, pro Pavla něco. Ne, to není ono. To není ono. Ty řekl, že to je mobilní hra. Ty no, Sephiro, to je Final Fantasy. Ježiši, ne. Co to kurva je? Vypadalo tak dobře, co to ukázali. To je Final Fantasy 7 mobilní hra. A vypadá to japonsky. Když to je tak, ježiši. Že ty vývojář, já byl ten vývojář. Proč to vypadá tak vyblitě ta grafika?
Poslouchej, já ti to řeknu takhle, já bych ten vývojář a vyvíjet tu hru. A proč tam jsou ty chibi postavičky, ty pičo? Tak to normálně vzdám, odejdu pryč a řeknu, že to nemá smysl, to nikdy úspěšný nebude. Ne, to byl tak demotivovaný to dělat. Ne, Japonci jsou prostě jiní, chápeš? To je prostě jiný trh. U nich je tohle cool. Já psal ten kód, tak normálně se hroutím. Jako ten kombat je pěkný, ale nelíbí se mi ta grafika. To je takový divný, proč tady to tak nějaký cinematic trailer a pak ti ukáže takový verky malý hnusný. Ta grafika je pěkná, ale vypadá tak, kdyby to bylo pod vodou prostě. Jo, vidíš to? Vidíš to? Jak jsou ti lidi nadšení, vole? Z mobilní hry. Jo, tleskaj. Ale to je nucený tleskání, aby to nebylo trapný ticho. To prostě tleskaj, mobilní to hry dominujou tenhle trek, abyste věděli. Ale hovno, to je MP3, kterou tam pouštějí vole normálně produkce. Jo, no. Tam mají komparzy styžel někdy. You can get a free burrito when you order from Taco Bell using the code GAMEFEST. Plus get the chance to win a Final Fantasy 16 prize pack. Já tady mám zrovna stay in your game. Kabel, teda. Now here's a look at the game. Jsou zvolen jenom developři normálně z toho vole publika. Jo, tleskají. Ukáž? Life to the living, death to the dead. Okay. We are banishers. We end suffering for those who live. Ow. We bring closure to those who don't. I want us back, Red. I want revenge on what killed me. Let them be me touch. I want to live. Yo, let them. As the man says, we face a choice. Yo, let them zaklínač. I banish you. Death to the dead. Do we kill? To be together again. That's a big deal. Do we part forever? Come out, wherever you are. Come on, show yourself. Red. Every bloody time. Ty vole, zase tenhle rok. To nejde. Prdělaj. To nemůžu všechno to. Nebo že něco hrát. Ježiši. Solidy. Konkajno šireva. あなた好みの単純な力仕事です。ある人物を警護していただきます。頼みましたよ。コードネーム、ジョーリュー。大丈夫か？ええ。お待たせしてしまって。トラブル発生。車はまだか？到着まで3分。何があった？Nějaký japonský segment. Omaro, jima mavari migi suria, buzi ni kaireru. Samo nakia. Kore kara ukiru koto wa zenbu. Moc bluru pozadí ty postavy, to mi vadí. Aha. To je šílený. Orení navanej. Like a dragon. Aha. Já se to vůbec neorientuju, ale je to hodně populární, no. Tam ale. Tady. Good morning, Stanley. It is 7:32 a.m. I hope you have a productive day. Jo, tohle je ta rádoby Subnautica. Can't use a name to just Stan. Adjusting morning wake up. Good morning, just Stan. Base to capsule 12, come in. White yes, Quantic Dream, dude. Green across the board. Looks like we're good. Awesome.
Cože? Ty tady zase fišuješ Agraela, ty vole, aby tě vyhlásil, Hedy. Co jsi řekl, co řekl? Ty, tam bylo, tam bylo nějaký studio a tam bylo By Quantic Dream. No. Tak mám vidět, co to je, vole, já se nevím tu... Ty vole, já nevím, Heavy Rain. Třeba... Já vím, co je Quantic Dream, ty vole! Ale ne, ale to bylo... Bože, tam bylo nějaká vole... Nějaký, vole, znak něčeho a tam bylo By Quantic Dream, chápeš? Pod tím logem, ty vole. Proto říkám, že to je nějaký podstudio, ale nevím, co to je. Tam to nestih, vole. Aha. Já vím, co je Quantic Dream. A vypadá to dobře, ale tohle. Jo, jo. Líbí se mi to. Už pozdě, vole. Taková víc. Už je to kliplý a to v kontext, vole. It's a beautiful new game, Under the Waves, and today, incidentally, is World Ocean Day. Fun fact. All right, next, Call of Duty. Well, there's a new Call of Duty. Duty coming this fall, along with Warzone Mobile. Today, we're going to give you the first ever look at Season 4 of Modern Warfare 2 Warzone, launching next week. Here's your first look at Vondel, a new Warzone location with points of interest, including a medieval castle, a soccer stadium, and a band in the zoo. Giga místo na disku, sorry. Yep, it's all happening. Check it out. Here you go. MTF, jenom 150 zatím. To je cool, už je Season 4, to je v píči, já nestínu do sebe to pas. To už je moc to, tyjo, arkádový, tyjo. Free to play. Tohle nemá šanci udělat, protože by si dávno dostal, že jo? Já myslím, že nemá cenu komentovat Call of Duty a realističnost, ale... Season 4 next week. Today is a big day for video games, but also a huge day for Porsche. The iconic German automaker turned 75 years old today. And to celebrate their contributions in the automotive and gaming space, Porsche is old. All racing at some point Xbox has teamed up with Porsche for a limited edition run of 75 consoles inspired by six famous Porsche race cars. And I'm thrilled to debut the first design here today, inspired by the Porsche 963 that's racing this weekend at the 100th running of the 24 Hours of Le Mans. Let's já vezmu do ruky meč a řeknu, že je to péro a ona poslechne, do prdele. Já se to bude nějaký Forza. Já chci kurva showstát. To se mi nelíbí, to bych vůbec nechal. Here it is. The Porsche Xbox popcorn. Series X. Krabička na popcorn. Consoles are not for sale, but you can enter for a chance to win one right now úplně. At PorscheXboxSweepstakes.com. Make sure to stay tuned for the Porsche and Xbox social channels for additional opportunities to get your hands on these special consoles. All right. Tam dělá ta duha, ty vole. Phoenix Labs are building the next great entry into the cozy farm sim genre. We all like a cozy game inspired by classics like Animal Crossing and Stardew Valley. Previously announced for Nintendo Switch, there's now some exciting news for PC players too. Let's take a look at Fae Farm. Ty krásu, co to se je. Life story has been treating me well. Hra ve stylu Stardew Valley. Podle mě jsem přijde vždycky na takovýhle jakoby konference, co šle, jako šle, no, ale prostě to. Proč ty jejich ksichty vypadá jak emojis? Ježíši Kriste. Cozy and settle in. But there
there's something more I've been itching to explore. Uh-huh. Realms where magic comes to meet us. As long as we're prepared, we can face anything. Hey, para people happy. What do you say? There's so much yet. Kdybych chtěl dvě děti, vole, tak to hraju s rodinou, ale takhle se mi chce Blade Duha. Unreal Engineu. Tak to je przdění Unreal Engineu. Jo, no. Promise variety, there it is, Fae Farm and Mortal Kombat in the same show, only at Summer Game Fest. Now please welcome Ben Brode, Chief Development Officer and Flannel Enthusiast at Second Dinner, the developers behind the popular collectible card game Marvel Snap. What's up, Ben? Bovino. Man, you guys have been on fire. Last time I saw you was at the Game Awards when you won Best Mobile Game. Seems like you've been very busy. We're excited about the Spider-Verse content you've been doing. Lots going on over there, right? Yeah, it's been exciting. We've been doing a bunch of new features, some of the wildest cards we've ever made, and some new game modes, yeah. Yeah, new game. Is that a segue, Ben? Certainly, yeah. Yeah. I'm excited to announce Ten Marvel Snap's biggest update ever. We have a new game mode coming next week. Zjišňupnul celýho Arctixe, ty vole. Super competitive experience and some exciting new rewards. But you don't have to wait till next week. If you haven't tried Marvel Snap, go download it right now on your mobile device or early access on Steam. All right, Ben. I love the enthusiasm, Ben. Oh, yeah. That's you. You're made for YouTube. All right. Well, we heard you brought something fun with you for us to watch, right? Oh, yeah. Ne, ale jako mobilní hra je to hodně dobrá, no. I am incredible at card games. Ještě neskoušel, ale konsenzus je, že to je fakt zábava. And maybe you've had this experience, Jeff. Marvel Snap. And I like to think it's because they suck. No offense, Jeff. But sometimes, sometimes it's because they might just be a little bit unlucky. Cue the tape. Okay. Snap. Oh, my bože. Okay, I don't have an ideal hand of cards. Unlucky. Here, but that's fine. I'll see what I draw in future turns. Anyway, let's reveal the first location. MacLeod. Lamentus 1. Each player destroys their deck. Okay, I guess I will work with what I have. Už nám pouštěj video z YouTube v roce 2015. Co to je vole? To je MacLeod. Clover Dangerfield has a 25% chance. Klasický Kevin do pozadí, ty vole. Okay, já well, se fakt posedu. And it's gone. Okay, well, I have some powerful cards in my hand, so I can just wait. Let's see the next location. The Big Bar. Players cannot play. Jak se to dostal, kámo, na Summer Game Fest? Já nevím, já nevím. Also, if you don't play cards this turn, tohle. You have zero friends. Now you're just being me. What the fuck? Ty jsou hodně sebevědomí, ty vole, tam pustit tohleto. Jako svojí prezentaci. Ten frajer to vůbec nezajímalo, ten čumě do telefonu, ten byl úplně mimo. No jasně, protože tenhle sketch pochopí jen lidi, co to hrajou, ty vole. Já jsem úplně nevěděl, jako proč tam vůbec je. Já si myslím, že i ty, co vědějí, radši dělají, že nevědějí, vole. Vůbec čumě do telefonu, protože ho instaloval Marvel Snap. No, tak to nevím, za to nestojí. Register today. Cože? Pre-register? Kabám? Hovno! Král Artuš legendy vstává, to je ono! To není ono. To je ono, to je král Artuš, do slova. Tohle vypadá to jak Artuš. Neruš. Tři Shadow Legend. Fight with honor. Vanquish the wicked, and you may prove worthy of your legacy. Shut up again. Nice, pěkný trailer. Pěkný trail, snažej se no, snažej se. To jsi chtěl? Ty jsi tohle chtěl? Jo, to je mobilní hra, ty koko, viděl jsi tu grafiku.
Úžasná, úžasná, dokonalá. Jako na mobil. Shadow Legend. The gloom descended on Skylight. Jo, počkej, tohle se mi líbí, myslím. Nebo ne? And paid a terrible price. You fell, and the world was broken. Remember někdo testoval, mě zajímalo celkem. And return to us. This world needs champions. To není Torchlight, to je Wayfinder, to jsou Wayfinders, no. Wayfinder, nebo tak nějak se to jmenuje. To je něco jako Warframe. Akorát fantasy. Do toho padej dropem, mimochodem tady z toho streamu, tak kdo chce, vole, tak můžeme tady koukat. Mhm. Na stream. Radí dropy, zatím padej. Fortnite! Aha. Konečně, ty vole. To kurva. To je ten kreativ, ne? To jsou v kotku. To je ten kreativ. Jaha. Dobej. Aha. Já tuši, že udělat, vole, na Pavle. Že to bude jak Roblox, že prostě máš hry ve hrách, vole, že jo. Aha. Jak u Robloxu. Tak to dáme do toho, ne? Uděláme něco vlastního, ne? Už to dávno jde stáhnout, ne? Jo, udělej něco. Je mi to pozadí, konečně. No, já to musím dodělat teďka, neboj, neboj. Teď byl můj čas už. Myslím na to, furt na to myslím, ale mě to čas nedovolil. Kde tohle, tohle nevypadá špatně. Vypadá to, vypadá, tak strašně, tak dobře. Vypadá to tak strašně níž, ty vole, že nemůžu na streamu ani vůbec říct, že to hraju, ty vole, ale... Vypadá jako kuprová omáčka, ty vole, kterou nesnáším. Aha, to. Ty krávo! Toto kurva... Co to je? Jak tohle se dostane na to? Jestli někdo, to může dostat vůbec? Někdo něco dělal mapy do Robloxu, si řekl, že udělá samostatnou hru. Hele. Our fleet is cautiously entering hostile territory. Ne, to bude, ne, to bude, to bude do toho Ubisoftu, ne? Já jsem za to předtím. Aha. Počkej, Star Trek. Prej GTA 6, jo, no. Ne, to bude ten Stellaris, ne, nebo jak se to bude, ne, to, to, ne, to už tam to bylo, tohle, jako tohle je Starfield, tohle je Star Trek. Nový Fast and Furious film, tohleto. Ne, tohle není Star Trek. Že tu píšou Star Trek. To nevypadá jako... To nevypadá jako Star Trek. A, ticho! Hey there, ticho. Summer Game Fest 2023. It's Will Arnett here. Yeah! Right? My buddy Anthony Mackie and I have been working hey, on this for some time now. We're really excited Dívej. To share Dívej, máš jediný. Twisted Metal, which is streaming only on Peacock starting July 27th. Let's and go. I'm very excited to share a sneak peek of the character of Sweet Tooth, who I had the pleasure okay. of voicing. Hope you enjoy it. Check it out. This is gonna be fun. Když Pavel vidí hry, tak se vybereme ze řetězu je průměrný Marvel fan. Moment, co má postavička kuzi, má to zahry. Až do nebe. Kde nejde kličku je obhájit, že tak... To, pak to přečtem. Payday 3, možná. I'm guessing you don't fight much outside of your town, do you? Hey, pal, attack Payday 3. I don't need four wheels to kick your ass. To se... Kámo, určitě... Určitě nenechaj Bruce Willise zmlátit takhle. To není Bruce Willis, volena. To je jedno. Tyve, určitě to nedopadne tak, že bílej cápek zmlátí černocha. Ne, to nejde, to, ne, to nemůže být. Jak by, že je bílej... To bílej, když má masku. Tak asi vidím jeho tělo, ne? WTF? A co když má, vole, takovou tu poruchu pigmentu třeba? Aha. Pavel, prosím, usuzujem, hladasi. Yeah, man. Look, I listened to Unleash the Dragon so many times the disc broke. I'm not a liar. To je takový ten výtah, ne? Z toho z Marvel movies. Já nevím, co to je. I've been getting shot at ever since I can remember. It's forced habit, I guess. Sounds like you have trust issues. Prdele, jak jsme zatočili tím automatem, ty vole. Peacock Original, Twisted Metal. Novej seriál. Aha.
Lidi nejsou moc nadšení, vylže trailer jak Bilok mlátí Černocha. Hack and slash game? From France, here's the world premiere reveal trailer of Lisfunga, okay. The time shift warrior, coming later this year to PC. Pojď. Aha, tak nic, no. Když se řekne hack and slash game, tak si fakt nepředstavím Metroid další. Goddess of time. Receive my light, Lisfunga. Let this power flow through you and fight again alongside your past selves. I'm here again. Co to je za malovanou gamesku? To není gamesku, to je seriál, ne? That's another me. Jo, počkej, není to Metroidvania. Kámo, to... Porci si řekli, hej, uděláme Hadese, akorát ve 3D. S vracením času. You're not the only one who can be in multiple places at once. Throw your army. Become legion and crush these demons. Lisfunga. Okay. I can feel the power. No. Sure. Very cool independent game. All right, next up is a brand new IP from Ascendant Studios, a single player first person magic shooter called Immortals of Avium. It's fast and fluid, it's FPS, in a fantasy setting, kind of like Doom with magic. It also has a great cast. Ne, to dobrý, je to dobrý. Darren Barnett as the main character Jack, and he joins us now. Hey, Darren. Moc dobře. Yes. Great to have you with us. Thank you. This is such a cool game, super high production value, spectacular gameplay. Tell us about the guy you play. You're the main character Jack, right? Yes, I am playing the main character Jack, as seen behind me. He's a battle mage that controls all three forms of magic, triple threat. He's brash, he's funny, but he gets the job done. Well, it's the gameplay, as we've seen, is just so fast-paced. There's so much action in it, you know, with all the spells, the spell casting, and the magic. What can you tell us about the story and sort of how this battle mage, Jack, comes in? He sort of becomes a battle mage, right? Yeah, he kind of comes from nothing. He's, I guess they call him a street rat, is what he was. But he, during a time of intense trauma, he summons the power to control magic. Becomes part of the Immortals, which is like the elite Navy SEAL squad of this world called Avium, and they are in the middle of an Everwar fighting for the control of magic. Okay. You have a great cast, you, Gina Torres in it, lots of amazing actors in this incredible, really high production value game that's coming out this summer. We don't have to wait long for it. I know you brought something with you to share today, which is a gameplay sequence. Není to špatný koncept, ale ten gameplay, když se koukám, tak tam je, vole, milion barev, vole, dá se v tom vyznat. The Immortals and myself confronting Sandrak directly, who is the top villain of this game, and trying to end the It's taking place in like one of the most badass levels of a video game I've seen. We're battling on top of a 400-foot mech in the middle of the ocean as it moves around. It's wild, so let's take a look. Some brand new gameplay from Immortals of Avium, which comes out this summer on PC, PS5, and Xbox. Thanks, Darren. Thank you. Streamuje taky náhodou. Jo. Sandrax literally pushed us to the edge. Everyone that can fight already is. Tam mají meče, ty vole. And we're still losing. Pičo, to je... Jej, no ale tak je pošel. Tak jej, jakoby... Jej jim dává funding, no. What's our bearing, sir? North. By northeast, 5 knots. We'll catch him. Sir. To co tam je za orky? Co, to je strong female character? Jo, no ork. What the fuck? To mi nic neříká tohle teda vůbec. Ne? To nevypadá to špatně, ale je to asi na mě moc jako takovej, že se to jmenovalo, ta hra, jak si hrál v tom nebi. Chaos. Blood. A počkej, no. Gameplay souvislý, tak jsem zvědavej. Bioshock. Jo, no. Kde ta grafika už nevypadá tak... ...zabušeně, viď?
Je to takový jako nevím. Pičo, tam no, se děje milion věcí na té obrazovce. To by úplně vadí. What the fuck? Co se mám dívat? Já nevím. Tohle je Subway Surfers 2 vyloženě. To mi... Ta grafika je strašná podle mě. Já si jenom myslím, že efekty ty hry jenom kurví bitrate neskutečně. Ty vole, no to je... To je hrozně blbě prezentovatelný tohle, no. Tohle by se možná dokázal představit jako nějakou třeba MOBA hru prostě, třeba z první osoby je leda, ale... Ne, jako nějakou single playerovku. Jako třeba to může být zábavný, jo? Když se v tom pak vyznáš, když už to budeš hrát nějakou dobu. No, jako může to být zábavný, ale taky to může být pěkně na hovno. No tak to každá hra, no, ale... Nebo to, že když se v tom nevyznáš, tak já... Člověk z toho vůbec netuší. Já se vůbec neorientuju, co teď jako vidím. No, ne, jasný, no, to je problém, téhle hry, no. Absolutně nemám poněk. Píču, jako tam svítí milion věcí, kámo. Total gold, tak si to jak když, to jak když jedeš v Praze... No. A voda je... A silnice jsou mokrý, že tam máš kaluži a, nebo, a je noc a odráží se v tom ty světla. A nebo takový ty koleje, ne? Jak tam máš třeba jak to... 20. července už. Okay. Spíš to vypadá, kdyby jsi vyfetoval hubu LSDčkem. Love that we get to show you guys so much amazing raw gameplay today and that game looks incredible. Coming čekáš, že takováhle hra vyjde v červnu spíš. Now, one game that constantly reinvents itself is Fortnite. And tomorrow, Chapter 4, Season 3, Wilds launches. And today, Summer Game Fest is debuting the cinematic trailer to preview the season. The center of the island has collapsed, revealing a vast, hidden jungle with ancient secrets to discover. And of course, jungle the Battle Pass lineup, where you can unleash the power, yes, of Cybertron. Here we go. Power of Thor, Cyber. Tam ta ryba zase. A tu rybu už utratěj, vole. Proč? Nevím, tyjo, to je tak Jar Jar Binks, prostě úplně to dehonestuje tu hru. Ty jako diskriminuješ jako... No, opět se, Alex. Ryba pro komedii efekt, haha. Aha. Aha. Ježíš, to byl kempři. To ti kdo netrefí, že jo? Hej. Můžu vidět ty skiny už? Takže to... Tady takže... Rage. Když budeš mít tý džungli loot, tak vždycky, když ho sebereš, tak to spustí trapu. Kde se tam vzali trafu. Transformeři? To ne. Optimus Prime, let's go! Jde zádu. What the fuck? Spíš mi Pavel řekni, co tam není. Jo, no. Pravda. To skin, hele, to je on, Pajo, to je ten skin. Tam bude za... Hej, tam bude za chviličku, tam budu za chviličku já, ty vole, tam bude skin mě. Tam nebudu mít co jo, přidávat. Hovno, to bych se koupil. Jo, moc toho neukázali teda, jakože... Když se ukázali, že to bude jen džungle. Fortnite Wilds launches tomorrow. Well, finally, guys, it's time to get to our grand finale. Pojď, výborně. Pojď. And it is a deep honor je for you to present this game. What you're about to see is a world premiere trailer that gives us a new look at an expansive world we can't wait to explore again. GTA 6, to je GTA 6. This game comes from a studio that surprised the world and redefined the RPG genre with iconic characters and rich storytelling. Okay. And I want to thank them jo, for this trailer Baldur's Gate, for one of gaming's most anticipated upcoming releases. Baldur's Gate. The rumors
Já to nechci, tohle mě ne. Počkej, ten už tam byl, ale. Caused by a massive tornado which swept through sectors 0, 1, and 2. Long have we waited for Final Fantasy. Search and rescue operations are already Final Fantasy. Ne. To je pro tebe, Pajo, ale ne? Ne. Ne? No, tak to jo. Jako ta sedmička je dobrá, jenom jsem ji ještě nehrál, no. Ach jo. Look at it all. It's so green. Even after everything we've done, it's still going strong. It may look that way, but in reality, it's barely hanging on. Aha, tak to dobrý, no. Was wondering, what's Cloud been doing these past 5 years? Where's he been? Pro Paju to není vrazilení na mobilu, to je pravda, ty ženský vypadají moc staře na něj. This is gonna sound crazy. Esrač. As far as I know, tohle to kuře. Oni z toho partu 2 udělali Genshin, normálně. The life stream. It is the very essence of our star. The blood coursing through its planetary veins. Jo, jen takový haha, jebejty, ty vole, tohle není grand finále, máme tady ještě něco. Do 11. zbývá ještě 4 hodiny. No, tak ty 4 hodiny ještě ukážu nějaký takový ty plivnice hnusný a... Prokoukl jsem tvůj bluff, Jeffe. Whatever happened. He's alive. But why come back now? After 5 years, do we? Ale grafika hezká si způsobem. Voldemort. Well now, think we woke it up. Angered it more like. Váš charakter. Feast your eyes on the Turk's latest and greatest. Elena. She may be new, but she's still a Turk. Počkej, tam je Andrew Tate, jo, no. To tam dělá Andrew Tate do píči. Upadá. Japonsil se, ty vole. Dobrý, no, tak z domácího vězení ho nepustěj, ale do Final Fantasy se dostane. Lepší jak Diablo. Co? Diablo má Megan Fox? They say she's a monster. That she can peer inside you. O Megan Fox jsem nikdy neslyšel, že by byla ve vazbě. That she can become those you hate. Those you fear. Those you love. Three. Yeah. You murdered my dad. You burned my village. You know that I killed her. So, oh, shit. Who is she? Serious vehicle, too. Reaper. Na dvou discích v roce 2024. To se dělá? Ne, já nevím. Jefe, ještě něco tam má. Ještě něco tam má. Thank you so much. All right. That's gonna do it for Summer Game Fest Live Showcase, but that is not the end of Summer Game Fest. Stay tuned this weekend for updates on many more games during SGF Play Days, a hands-on event for media here in Los Angeles, including Cyberpunk 2077, Phantom Liberty, as well as the Xbox and Bethesda Showcase on Sunday. Right now, though, stay tuned for Day of the Devs from I Am 8-Bit and Double Fine, which celebrates the independent game culture with a number of new game reveals over the next hour. We'll see you this summer, later this summer, on August 22nd for Gamescom Opening Night Live in Germany, and again in December when we come together here in Los Angeles to celebrate 10 years of the Game Awards. Thanks for watching, everyone. We'll see you soon. Na Xbox Showcase v neděli, no. Tam podle mě budou všechny ty bombičky. Jestli někde bude GTA 6, tak na tom tak Xboxu, no. A jestli nebude ani tam, tak mějte se hezky, lidi. Jo, no. Minus 2 hodiny, lůle. Já se schválně... Tyhle, tak sorry, no, že jsem vás do toho ukecal. To ale není tvoje chyba, chápeš? Ale to je chyba jejich, Pájo. Jo. Počítal s tím, co my? Na PC Gaming Show myslíte, že bude něco?
Dvě hodiny revealu, více jak 15 game announcementů, myslíš, jo? Určitě, ty by měli. Na PC Gameru se nepamatuju, že by obvykle toho bylo hodně. Pak je ještě ten Xbox Game Showcase, ten no, tam by měl být 11. Víc, tam by měl být 11. víc. 11. 6. PC Gaming Show 19. vlastně bude potom, no. OK, takže 19.00 to je. 10 AM PDT. Jo, 19.00. Neděli. Tak na to se kouknem taky, na. Yes. Followed immediately by Starfield Direct, ty vole. Takže ukážu aj Starfield. OK. No, tak... Capcom. Na PC Gaming Show jsou spíše indie hry. Jo, to ono. A Ubisoft Forward bude vlastně v pondělí v 7. Tam ukážou novýho Assassina. No, jako Mináš už ukázali gameplay, tak nevím, co by mohli ukázat. Sea of Thieves odložili. Podáme dvojku, ukážou, určitě. To nebude, to nebude, že by dali dvojku. Protože se ta hra nechytila, je totálně dead? Kámo, ona není vůbec dead, ale... Je, když je teď detektiv svině, to není. Není. Počkej, to jsi neviděl, jak je aktivní komunita kolem toho? For Honor? Týře se relativně daří. Count, ukaž. Jo, průměrný počet hráčů 2000, dobrý. For Honor, ano. Ale jako většina lidí to hraje přes Uplay, že jo, a to ti nezahrnuje ten Steam. Počkej, co to je za skin? To je hustý. What the fuck? 4700 hráčů online, pájo. V Německu 7%, Spojené státy 17%, Rusko 6,68%, Brazílie 5,9%. To je mi jedno, ale prostě ta hra je dobrá, jenom se nechytila kvůli tomu vyprcanému peer-to-peer modelu, že jo. Takže kdyby udělali dvojku, tak by to byla druhá šance pro lidi, aby to zkusili. A... Jako docela mi... No, jako jo, no. No. Ale docela mi chybí jako hláška Unmorten Inumicus. Jo, přesně tak. Posílala Klax. Megan. I heard you guys had a real wedding. Hold tight, Charles and Megan. I mean, Ari. Ari and Megan. Who? Ari and Megan. What you want about? Hold tight, Ari and Megan. Já jenom nerozumím, co říká tady tenhle interpret. No. Takže v 7 večer v neděli se uvidíme, jestli já budu muset udělat vole včas, do piče. A Ubisoft by mohli ukázat toho nového avatara. Jo, to je pravda, no. Jo, ten neukázali ještě pořádně, a tak víte, co by mohli ukázat? Ten Assassin's Creed, jakoby, ne ten, co jde dozadu, ten tradiční, ale ten ultimátní, co plánuje být prostě live service, čistě. Nechápu. Jako to nechápu. Jakoby poslední díl Assassin, no další Assassin's Creed po Valhalla, má být prostě definitivní Assassin's Creed, že vyloženě prostě to bude jak Valhalla, akorát budeš prostě, budou tam doplňovat další a další dobrodružství, že to bude prostě jak ten Animus, že tě to bude moc jako, bude tě to moc hodit do jakýkoliv éry. Takhle, to bylo jo, dobrý. Assassin's Creed Infinity, přesně. Přesně, a co ještě dělá? Co ještě dělá Ubisoft? Watch Dogs další asi nebudou. Plánujou nějaký to free to play Division ve stylu Battle Royale taky. Tak to jo. A ten, jak je to, The Day Before? Nebo to je od, to je od Rusáku. To je od Rusáku. Rip. I něco chcou ukázat, no. Co ta další konference? Devolver Digital? Na to se koukneme, ale to je o půlnoci. Day of the Devs. Jo. Neukážu ale nic zajímavého, podle mě. No, oni to mají vždycky v zajímavém stylu takový. Tam budem staklí a budem půjde v pytli. Oni to mají v takovým zajímavým stylu, vždycky z toho udělají filmeček úplně. Dá šanci Path of Exile nebo Diablo ti stačí? Jo, určitě dám šanci Path of Exile 2, 100%. Ta grafika vypadá pěkně. No, jak to bliká nahoře. To bliká, a jo. Říkám, že tohle tě zrovna zaujalo, Hedy. Tyba, jak kdyby si Hedyho neznal. Hedy má rád barvičky, já vím vlastně. Jak kdyby si Hedyho neznal.
Tady si měl pokojíček, pokoj celý udělat prostě duhovej nebo nějaký takovýhle parvič. Má být codename Hexe, pak codename Red a mobilní Assassin's Creed. Takže dvě nový neohlášený hry. Co by mohlo být codename Hexe? Grindere, děkuji ti za 50 korun. Ten Assassin's Creed bude neko jako Destiny, ne? To asi nevím, si jako DLC, ne? Ano, přesně tak, přesně tak. To klasický live service, no, že prostě do toho budou dál a dál dávat DLCčka jako příběh. Jinak Šídl poslal 30 korun během té konference a napsal, když Pavel vidí mobilní hry, tak se utrhne z řetězu jak průměrný Marvel fan. Moment, co má postavička kozy, má péro až do nebe. Že najde kličku a kubaj, že tam jsou malé holčičky. Z grafiky jak 2012 se udělá, protože mobil, minus 30 lul i. Šídlo, prosím tě, vole. Na té konferenci by tam ukázali jeden jediný posranej tank a museli by tě sundávat ze stropu, vole, jak bys do něj byl zaražený. To je. Ok, kurva. No? Okay, něco budeme kudzí, nebo vy máte plán asi, co? Co se vám nejvíc líbilo z celé té konference? Já plán určitě konec. Nemám. Každopádně, jo. To je sráč, jako, asi nejvíc, co mě zaujalo, tak je... Cože to tam vlastně ty konferenci ukázali? Jo, vlastně nic moc dobrý, takže nic. Ty vole. Tak no. No. Jakoby... Nic moc. Mně se líbil ten Space Marine, že ukázali ty, jo. Ten top kop pro tři hráče. To je pro mě asi jako highlight té konference, no. A taky, jako podle mě taky totální... se mi líbili ti trpaslíci. Jo, a ty trpaslíci, jinak pro mě to bylo prostě zbytečně, jako jsem se připravil o dvě hodiny nebyli života. Nebyly to Game Awards, no, na to léto mi přijde, že všechny tady tyhle ty announcementy tahá Microsoft. Jo, jako... No, tak uvidíme, co přijde. V létě vždycky Xbox měl tu nejlepší konferenci, co já vím. Tak budeme doufat, že Xbox nás překvapí něčím opravdu unikátním a že všichni budeme nahypovaný. Jestli přijdou s nějakým... No, tak... Jo, a Party Animals, že má konečně release date. To byla strašná prdel, jsme hráli. Jo, to je pravda, souhlasím. Jo, na to se těším, až to zandáme. Jo, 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 to je super. Codename Hex je Assassin za čas slovu na čarodějnice a Codename Red je Assassin za čas Číny a pak mobilní Assassin, no. Ale to nemůžou toho Assassina milkovat tolik, když už máš jich těch Assassinů plnou prdel. To v tom nevyznám už pomalu. Assassin všude. Jesus. Okej, hoši, tak já vás propustím teda. Už nás propustíš, jo? No. Nebo co byste ještě chtěli to... Máš plán nějaký? No, mám plán, že teď... Máš tak... Na 6 měsíců máš je tak Mafia 2, ne? Ne, tak já se kouknu na pár videí, možná dám Diablo 4 a pak kouknu na ten Devolver, no. To bude pará. No. Okejčko. Tak no tak jo, tak dobrá, takže jsme připravený takže v neděli. Jo. Okej, v neděli bychom mohli... Tady budeš 7 večer v neděli, jo? Pokusím se, dám vědět, každopádně budu napřímu, jo. Je to zrovna jako vyšlo, ty vado. Jo, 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 ale jsem napřímo, ale budu se, pokusím se prostě nějak jako dorazit, mám to třeba prostě jaký napret, ale už doufujeme, že ten čas začne být trošku jako příznivější. Dobra, no. Ok. No. Jinak nevíme. Alright. Okay. See you later, alligator. Takže, ano. Ahoj. Tak se mějte hezky, chlapci, zpívejte básně a tak dále, jak to znáte. Jasně, jasně. Jo? Tak jo. A pájo, hlavně. Ty jsi jediný, jo, pohlídej si. Čau, čau. Čau. 30 let, bum, bum. To je čurák. No, hele, tady máme codename Hex. Někdo říká, že by to měly být právě příběhy zasazený do toho Assassin's Creed Infinity. Ale Assassin zasazený do Evropy v 16. století, to by bylo hodně hustý kolem inkvizice. Ho, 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 ho. To bych si dál, no. To bych si určitě dál. Možná jde ani čas na pár unban formulářů. Já jsem se chtěl kouknout na video. Na pár videí. Samozřejmě, že jsem neudělal Reddit. To chci, kupuju. No, tak to by měli v pondělí ukázat na Ubisoft Forwardu. No, tak máš hodinu. Mám hodinu, no. Tak uvidíme.
A ještě Codename Red, to bude něco o Indiánech, ne? Ne, to je vlastně ta Čína. Okej. Okay. Už ukazovali... Není už náhodou hra o Číně. Valhalla The Last Chapter, Assassin's Creed Mirage, Infinity, Codename Red, Codename Hex, Codename Jade, Netflix Partnership. Aha. Počkej, Codename Jade to bude určitě něco v Japonsku zase. Mobilní Assassin's byl z Číny. Aha. Teď vím, že jsi to včera říkal, že bych si chtěl tvořit shorty, tak aha, on už to tam dál. Nestíhám se 6 prosince pro tento stream, tak tu posílám jednoho Sadgeho. Hahaha, chtěl vymilkovat. Creeper, není to ubližování sobě samého Monka S, Cup. Kolo smrti. Ne, já to dělám rád. Takže páni Creeper je mým roku, gratuluju. Gratuluju, pěkně to pofarmila. Unban formuláře, mám si to dát. Hele, já bych dal určitě video. Mám tady jedno takový videjko. Já vezmu do ruky meč a řeknu ženovi, o tom pádu Yasua, ne? Poslechne do prdele. Já se nechci ženská. Ne, počkej, na tohle jsem se chtěl kouknout. Oni udělali Diablo ve spolupráci s Halsey a Shugo z K-popu. Creeper, jak děkuju za lísa, jsem myslel, že ho dostaneš ty. Já mám si... Kluk mimo záznam. Já jsem chtěl vidět už nějakou dobu, ty vole. Už 3 dny to je venku, já jsem na to nekoukal, jsem na to zapomněl, byl čas. Diablo právě nějak zemřelo, teď je login queue. Aha, unlucky. Ty titulky, halo? To já jsem nezadal tam. To je by the way real couple, co vymalovali ve Francii. To není žádný CGI, to jsou opravdový fresky, co tam nechali vymalovat. Prostě Blizzard do téhle hry fakt jako na to propagace téhle hry fakt na takových peněz, to je neskutečný. Dobrý den. Kde se vzal tenhle? Odcházím. Děkuju za resub, Jeremy, ahoj. Takhle má vypadat Amazonka, jo no, přesně ty vole. You give away, the more that you have, the more that you give away, the more that you have, the more that you give.
okej. Ty pičo, nepředělali na Lilith opravdovou, že ne? Musí být CGI. Počkat, není to týpek z BTS? Jo, jo, doslova je, no. Doslova je. Oni tam mají takovýhle bomby a přijde mi, že... prostě... že to za stolik nevyužili, no. Halsey and Suga collapse, never miss. Toto si viděl pozří na like a dislike. To. The Day Before Survive the Apocalypse with Speed. Další trailer na Day Before. O můj bože, ta hra furt existuje. Proč má tolik dislikeů? My teďka jsou lidi přesvědčení, že ta hra je asset flip, no. Prostě postahovali se Unreal Store, vole, plnou prdel assetů. A pak se to dělají trailery a lidi už jim to nežerou, že z toho bude reálná hra, no. Best survival experience of the year. Jo, jo. To je přesně to, co chceš udělat, ty vole. Ve světě zamořeným zombíkama, že to tam projedeš prostě takovýmhle autem. Do toho by se ti připletli dva zombíci a byl by si na sračku. Další předrenderovaná sračka. To si nemyslím, že to je předrenderovaný. Ale o té hře to nic neřeklo, no. Oni teďka potřebujou... A ano, protože nic neřekne, připravte se na nejlepší survival zážitek roku, jako klubová muzika, sportovní auto, prázdný město a nula zombíků. Jo, no. Okej. Tato hra má talent toho, že vypadá kompletně jinak pokaždý, když ji ukážou. Všim to nikdo nežere, no. 10. listopadu, nový release day, měl to být už dávno venku. Chtěl jsem se kouknout na to video o tom Yasuovi. Znáte všichni Yasua, depresivní pád Yasua. Velice populární streamer, Mou, jo, Mou. Yasuo OTP. Někam zmizel prostě, no. Přijeme, že naposledy, co jsem o něm slyšel, tak měl nějakou soutěž s Tylerem a Tyler ho porazil. On z toho chytl deprese, no. Ale uvidíme. Nejsou tam, prosím, automatický překlad čeština. Větší titulky by nešly. Je tohle. Titulky. Možnosti. Velikost písma. Proč tam mám 50%? No, to je lepší. And making multiple appearances on the LCS stage to being permanently banned on YouTube. It's no doubt Mo's downfall is one of the most... Jo, on dostal permu na YouTube. Tak to možná... To možná vysvětluje něco, no. Painful in the League of Legends community. Welcome to LOL Athlete, and today we'll be exploring how Mo, also known as Yasuo, went from being one of the biggest League streamers in the world to hating the game he once loved. Mo first rose to fame in 2015 as a Twitch streamer, entertaining viewers with his humorous personality and high level of play as a Yasuo 1 trick. He amassed a large following and became one of the most popular streamers in the community. From 2015 to 2018, Mo's popularity would grow exponentially as he was incredibly relatable and super entertaining to watch. His streams were only made better by his goofy personality and funny, if not embarrassing, personal stories. On top of making his audience laugh and playfully cringe, Mo was simply good at the game.
hitting challengers multiple times on different servers, and creating some of the best 1v5 highlight montages of League's most hated champion. His relationship with his editor Pinoy made for some of the best League YouTube content at the time. Old fans of his will know what I'm talking about. Oh my god, he actually lost to me with one hand. You lost to me with one hand. In a sense, young League of Legends players essentially grew up with Mo, watching him change and mature over the years. Mo was also famous for his banter with fellow streamers such as Tyler1 and Pokimane, often complaining about the state of League and Riot's incompetence as a developer. He also participated in multiple Twitch Rivals tournaments, which created one of the best storylines in the League streamer community, especially his rivalry with Tyler1. Mo's golden years were definitely from 2016 to 19, as he would consistently pump out quality content for his Twitch and YouTube audience, as well as being signed to 100 Thieves. His boot camps in Europe and Korea provided great content, as he would be target-inted by European fanboys, while in Korea he would peak Grandmaster, which is no easy feat. Over the years, however, Yasuo's passion for the game that blew him up would start to dwindle. As viewers started to notice, he... Ježišmarja, to je stejný to je stejná story jako já. To je stejná story jako já, ty pičo. Prostě se etabluješ na lolku, staneš se díky jemu populární a pak už nemáš kam jinam mít, ty vole. A prostě jsi do toho nucený a pak už tu hru úplně nenávidíš. On byl ale v Challenger v té hře, no a co, já taky. Enjoyed League less and less. His rage-filled rants went from being over-the-top exaggeration to genuine... Vy to nevidíte přeze mě, what the fuck. Zle jeho kurva do prdele, já to nezvládám, moment. His rage-filled rants went from being over-the-top exaggeration to genuine frustration with the state of the game. Whether he intended to or not, Mo definitely started giving off the vibe that he was mainly playing League to satisfy his fans as opposed to playing it to enjoy it. Mo's downfall as a League content creator and personality would ramp up when he moved to Los Angeles in 2020. Immediately following his move, Mo would find himself in some LA influencer drama regarding his ex-girlfriend Bella, man. Ježišmarja. To, co vidím, tak mi přijde, že to drama je jenom o tom, že se s ním rozešla a protože to populární člověk, tak o tom nemohla mluvit. A se hádali, WTF, kde je to drama? On třeba hrál Xerata, za každým jsem tady skrýšel, dal dolar na charitu, hrál Xerata poprvý, takže dal asi 100 dolarů na charitu za jednu hru, měl jsem ho rád. GTA 6 trailer leaked, ale hovno. Ej, kokot, fakt. Bitch, nobody punches CJ. No, od God of War na PC bylo chyba. Fellow League streamer Cat Evolved. No shot. Holy wait, I didn't know it was this extreme. Could have said she lied? Oh my god, about her age? What? Did her name, that's not her real name? What are people doing nowadays? I'm just sitting here playing some League of Legends for 12 hours a day. What the fuck? Oh my god. Jo, takže nová přítelkyně má underage, ty jo. On top of focusing more on the social life of LA, man, low-key flexing about how much money he was making, Mo would spend more and more of his time playing games other than League. Primarily, Valorant, Fall Guys, and Apex Legends. No, dobře, while he dobře had slowly been branching out to other games in the past, it was clear his love and passion for League had died long ago, as he would even lash out against his fans when they asked him to play more League. This wouldn't be a problem. Slova můj příběh, to je v piči, to je prostě normální věc každýho League of Legends streamera, no. To není trailer. For most streamers, as some of the most successful content creators of all time are known to play multiple games.
Mo, however, built his entire brand around the culture of being a League player. Many of his fans that were drawn to his Yasuo montages simply didn't want to watch him play other games. Pičo, to je tak sad, to je fakt depresivní. To je fakt depresivní. Kamo, nebejt Fortniteu, ty vole, nebo nebejt toho, že jsem si řekl, že začnu to kombinovat s tím lolkem trochu. Tak takovýhle video by doslova mohl být i po mně. Regardless of how entertaining he was as an individual, this would cause a negative cycle as his viewership would drop when he wasn't playing League, and his fans would constantly spam his chat telling him to play, which I can only imagine made his dislike for the game even stronger. His YouTube channel also took a noticeable hit during this time as his average viewership would drop between videos. Regardless of how skilled his editor Pinoy was at making Mo look stupid and entertaining, he could only do so much with Mo playing less and less League. Many fans would notice how out of it he seemed whenever he played League, almost as if he was doing it as a chore and it was a burden to him. Oh, no shit. I don't know, bro. I just need to move, bro. I'm telling you. I'm like a week away from moving. Maybe a week and a half, bro. This shit's just not it right now. What I'm doing right now is just not it, bro. This crib, my mentality, my setup, and me playing League all day, it's not it, bro. I need to get on to my new grind, which is coming soon, guys. But all those problems could have been overcome. Ježiš. What really solidified the death of his channel would be his... Okay, už to není video o mě. Už to není video o mě. Už to... Tady prostě... Tady už úplně upadlo do Dark Side, no. Je, jasně. Jo, jo, tohle to je stejný, jak Honkai Star, Franto. Ty jsi úplně mimo. His gambling videos. Aha, to si taky užívá, koukám. After taking a few weeks off from streaming to party in Mexico, Mo would return to LA seemingly ready to return to his streaming grind. Instead of streaming League or Valorant, Mo would start to frequently stream slots and other online gambling games, sometimes being the only content he would upload to his YouTube channels. Whether it was burnout from League, a lucrative sponsorship, or personal reasons, his transition from a League streamer to a gambling streamer was not received well by his Lord, fans. Ty vole. His growth on YouTube and Twitch completely stagnated, as 80 to 90% of his content was related to gambling, primarily slots, which got old real quick. A large chunk of his fan base vanished overnight as he completely stopped uploading League-related content. In such a short time, Mo went from playing five mans in League slash Valorant with other streamers to literally gambling his life savings away in front of a fraction of his former audience. Anytime his fans would ask, ne, gambling je v pohodě, ty vole, když to propaguju lidem, tak oni jsou v cajku, každý to zvládne, prostě gambling je v cajku, když tak to vyhraješ, kam vůbec to není závislárna. Vůbec to není závislárna. A malí děti, ty vole, kterým je 14, pane bože, ježíš, pane, oni se dokážou o sebe sami postarat. Ty vole. Ať se koukněte... Když se koukněte na televizi, tam jsou horší reklamy na gambling, než dělám já. Já to dělám ještě v pohodě, jako já to, že propaguju gambling, to je na hovno, ale to, že jsou sázky kolem hokeje, to je jako v pohodě, jo. Ask him when or if he was going to play League again. He always said how he didn't enjoy the game anymore and would rather create content that made him happy. A huge turning point in Yasuo's downfall was when both of his YouTube channels were permanently banned and removed off of the platform, erasing years and years of some of the best League content of all time. When asked about why his YouTube channel was removed, Mo claimed that he never did anything to break the rules. Sure, he uploaded gambling content, but he never explicitly advertised or had affiliate links to the websites he was using. Twitch would also implement a policy change that prohibited gambling content from being streamed on... Tak to je vor, vyhrát můžeš miliony, ale prohráš můžeš jen to, co vsadíš. Nevím, jestli to myslel z prdela nebo vážně. ...on the platform, and Mo himself said he would return to Apex, Valorant, or League after the ban was enforced. Uh-huh. Twitch news, hey, guys, Twitch is apparently banning slots gambling on October 18th, so I'm looking for a job, if you guys, any of your managers, need any positions, regardless, probably back to fucking one of you wanting viewers and giving away my money, or Apex Legends, Valorant, Resident Sleeper, or maybe I'll just fucking IRL stream in here in Mexico. I'll stop fucking gambling and I'll go play games. What if Mexico? I gamble because I enjoy it way more than League of Legends. The only game I enjoy right now is Apex Legends, but...
we'll probably fucking grind Apex or do IRL until Warzone 2 or until the league season's fun again. As of recording, Mo has returned to Variety Gaming, even starting to play League more often as he's currently sitting in Grandmasters, while one-tricking the champion that made him famous. I truly hope he returns to his former glory. Mm. Mo was one of the best and most entertaining League content creators on Twitch and YouTube, and I sincerely hope he finds his love. What the phone dělal video na Checkloud a nekecej. A jo, to není Checkloud. Aha. Love for the game again. Ech, jako se, to je docela depresivní kanál. Bude chvilku jenom to, že se někomu přestane dařit, no. So, Renekton only here. Jo, no, jako... Asi udělat si content jenom na hře, která jí totálně kurví psychiku, není úplně dobrý nápad, no. Každopádně, jak je na tom dneska ten Mou? To není ono. Mou není videohra. Hovno, když jsem píknul? Já jsem dneska píknul? Proč mám... Jo, takhle, aha. A jo, ty vole, to je hustý, když ten Vojta není online, co? To je hustý, když ten Vojta je na Rock for People. Nice, pěkně jsem podojil. No. Musím být taky na Rock for People, dobrý. No nic, Okay. Dobře. Lolko. Ty furt streamuje lolko. Po co go? Ty followeri jak jdou pryč, ne? Tady musela asi být ta gamba éra. A tak jako, tohle není moc downfall. Ona je old school RuneScape. Actually, podle mě musí být happy ten člověk. Actually už se od toho lolka odpoutal, dívejte, na old school RuneScapeu má 4,3k diváků. To je nice. Ty kráso. Old school RuneScape mu teď tahá kanál. Volko tolik ne. Tak, dobře. Nechceš někdy zkusit sehnat Freeze na Loko? Řekl, že má do listopadu volno. Hele, uvidím, no. Já Loko teďka moc nefokusuju. Já mám rozdělaných takových her, ty vole. Ty fakt nevím, co mám hrát dřív. No. Víc toho nemám, takže asi tak se spokojen, za mě podprůměrná konference. Bylo toho tam málo, no. Na Xboxu toho ukážou víc. Mám teda hodit unban formuláře, jo? Jako když to říká Epouse.